Tak Petře, dneska Přerov do toho vlídnul už od začátku, překvapili vás tím? Já si myslím, že vůbec nás nepřekvapili. My hrajeme o druhé místo, oni hrajou o desátý místo a dostat se do toho předkola. S okolností jsme udělali, si myslím, chybu v tom oslabení, že to byla první vážná situace a hráč tam dává do prázdné brány. Je to jeden z těch tvrdších manšaftů v téhle lize na tomhle malém hřišti a tou bojovností a tou snahou prostě to dneska umlátili. Co jste si řekli před třetí třetinou, protože zdálo se mi, že ta byla z vašeho pohledu dneska nejlepší? Já si myslím, že v té druhé už tam byl tlak z okolností, tam byly nějaké přečíslení, nějaké situace, akorát, že to nebylo vyjádřené tím golem. Ve třetí třetině, jak říkáš, že to mohlo, protože si myslím, že Přerov hrál utkání taky dva dny předem a docházeli jim síly. Akorát, že my jsme to prostě nevytěžili víc než ten jeden gol. Ty jsi se dostal k nájezdu, tak můžeš popsat trochu tu situaci po tomto zakončení, jestli jsi už měl vymyšlený tohle zakončení, nebo jestli to bylo až potom při tom nájezdu. Jsem viděl, že Matěj Pekr tam získal puk a já, jako který v tu chvíli mám být jako center, dneska jsem hrál na druhého beka, jsem trošku ušel do rizika, že mě uvidí, aby jsem měl nějaký náskok. Samozřejmě jsem si ten puk chtěl krejt, přišlo při tom zakončení, teď nevím, jestli mě seknul nebo takovýho, no, nařídili trestní střílení, no a v tu chvíli člověk asi nic nevymýšlí, ten let už nebyl taky ideální, brankáře znám, trénoval, hodně jsem měl dlouho, byl jako třetí brankář předloni v Brně, myslím si, že i čekal, ani mi moc nevěděl, čekal spíš nějaký ten blafák, který je spíš mu oblíbený, takže jsem se jenom soustředil na střelu, měl jsem dvě varianty, buď mezi nohy, nebo lapačka výkop, pak jsem viděl, že ruka je trochu svěšená, tak dej o to jenom trefit přímo to výko do té tyčce. Chvilku jsem teda zaváhal, protože to cinklo, jsem nevěděl, jestli to bylo od tyčky do golmana, to jsem ztratil ten puk a pak jsem teda viděl, že to šlo od toho růžku do brány. No a na konci jste ještě měli hodně šancí, kor při tý powerplay, tak kde asi byla ta největší a co tam chybělo k tomu vyrovnat to? Tak samozřejmě ten powerplay to je vabank, je tam 11 hráčů na takhle malém prostoru, spali jsme to tam do brány, byly tam závary, byla tam šance, nakonec byl z toho gól v nouzi odpálený, ale prostě nedospali jsme to tam, mě spíš mrzela velká šance minutu předtím, ještě když jsme hráli. Jirka Drtina mě tam krásně našel, akorát já jsem byl blízko už toho brankáře, že jsem to nestačil nastaveným hokejku zvednout nahoru a spíš mě si člověk vyčítá, ale je to prostě ta rychlost a dorážka, takže tohle byla velká šance, že já to na poprvé nedal a na podruhý stačilo popotáhnout a zasunout to za brankářem po forehandu, ale to je všechno, na kdyby se nehraje v tu chvíli, já mám pár setin sekundy rozhodnout se, chtěl jsem rychle do toho plácnout, ale na druhou stranu tohle nám zápas dneska neprohrálo, nám to prohrálo ta první třetina, že se dostali do vedení 2-0.